pozornost. Pamatuju si, když jsem jako malý dítě stál před obrazem a byl jsem schopný ho zkoumat třeba hodinu. Stál jsem před ním a díval jsem se na fotografie nebo malby krajin nebo měst a představoval jsem si, co asi ti lidé v těch domech dělají. Nebo takový ten kobereček, který se dal koupit, myslím, v IKEA. A skoro každý ho měl v pokojíčku. Takový ten, jak tam byly prostě městečko, ulice, škola. A já jsem fakt jako třeba půl hodiny prostě seděl a díval jsem se na ten koberec a aktivně jsem přemýšlel, kdybych v tomhle městečku byl, kam bych zašel, jaký tam asi žijou lidé, koho bych tam potkal, co dobrého bych si dal v pekárně. Na sociálních sítích ale je hrozně moc obsahu, který neustále koluje a který neustále konzumujeme. I'm gonna go till I explode.